Ahoj, já jsem Simča. Ahoj, já jsem Pavel. Oba jsme osobní trenéři a nevěnujeme se jenom tréninkům, ale zároveň stravě. Proto musíme našim klientům tvořit i jídelní individuální plán. Ale znáte to, udělat opravdu dobrý individuální jídelní plán trvá hodiny práce. My ty hodiny práce už nemáme. Proto jsme museli přijít s něčím, co nám ten čas ušetří. Vytvořili jsme aplikaci Jídelníček hned. Aplikace je vhodná pro všechny, co tvoří jídelníčky, ať už to jsou osobní trenéři, výživoví poradci, nutriční terapeuté, ale také obezitologové, diabetologové, kliniky a jiné státní instituce zabývající se prevencí zdraví. Aplikace vám přinese enormní úsporu času. Jídelníčky, které teď děláte hodiny, protože jsou individuální, tak s aplikací budete dělat minuty. Výpočty, které musíte z dlouhé počítat ručně, aplikace vypočítá za vás a tím se vyvarujete jakékoliv chybovosti. Pokud se nevíte rady s jakýmkoliv typem stravování či nastavení diet, v aplikaci najdete texty, rady a doporučení od Zdravotnické světové organizace. Výsledný produkt je dokument, kde najdete jídelníček s nesčetně množstvím variant a zároveň doprovodný soubor, jak s jídelníčkem pracovat. Mrkněte se na náš profil projektu, vyberte si odměnu a podpořte nás tak pro vývoj druhé etapy.